Tak tady máš ten protein. Děkuju. A co to vlastně je? No, protein, jako bílkovina, jedna ze 3 makroživin. A nepijou to spíš kluci? No ne, bílkoviny potřebujeme všichni, jako sice se mužská a ženská fyziologie nějakým způsobem liší, ale rozhodně se to nevztahuje na stravování, bílkoviny fakt potřebujeme všichni. Víš, proč je to vůbec důležitý? No, minule si říkala, že dáme napapat svalům a velký svaly jsou hezký, takže proto? Víceméně jo, jejich hlavní role je vlastně ta, že oni opravují ty svalový vlákna, který jsme tím tréninkem vlastně jako zničili. A jelikož my se soustředíme na výkonnostní sport, tak chceme výkonnostní a maximální výkon, takže my jim potřebujeme dát i maximální výživu. Takže když ho budu pít, tak budu víc zvedat? Ve zkratce ano. Ahoj, já jsem Adel. Ahoj, já jsem Kačí. A my jsme Holky Vlčinky. Takže dneska vás vítáme u videa na téma výživy. Na začátku jste se mohli od nás dozvědět takovou v uvozovkách vtipnou formou něco o bílkovinách a teď bychom rádi rozvedli i ostatní makroživiny, které jsou součástí naší stravy. Tak, ostatní 2 makroživiny jsou teda sacharidy a tuky a teď si vlastně řekneme zase ten světem jejich základní funkce. Jídlo je pro nás všechny zdrojem energie a každá makroživina má jiný úkol. Tak, co se týče třeba právě těch bílkovin, to už jsme víceméně zmínili. Hlavní rolí bílkovin je opravdu ta reparační nebo ta stavební funkce. Co se týče třeba těch sacharidů, tak to je pro většinu z nás hlavní zdrojem energie. Právě i náš mozek funguje na glukózu, což je vlastně cukr. Ten nás moc ne. Tak, já jdu docela low carb. Co se týče tuku, tak tukům vděčíme hlavně za to, že nám transportují vitamíny a minerály do buněk. Zároveň i tuky samozřejmě můžeme přetransformovat, aby to byl hlavní zdroj energie, ale víceméně pro většinu z nás to tak neplatí. Tak všeobecně, co se týče výživy u lidí, tak co pozorujeme já i Áďa, tak je to, že spoustu lidí si myslí, že jí hodně, ale opak je pravdou. Oni možná jedí hodně, ale to jídlo je většinou dost chudý právě na ty makroživiny, které jim neposkytnou tu potřebnou energii, takže tím pádem se lidi cítí unavený, věčně rozbitý, moc jim to nepřemýšlí. A vlastně si to všechno kvůli tady tomu, co jsme si řekli, protože ty makroživiny plní ty úkoly, které vám Áďa vyjmenovala. Hlavně dost častým projevem je i třeba tuková hmota nebo tuková tkáň, která se dost často těm lidem hodně ukládá a většinou je to spojení tím, že nejedí pravidelně a právě jak Kačí řekla, tak potom jedí neúměrně tomu, jak moc nebo spíš jak málo se hýbou. Dnešním videem bychom chtěli nastínit důležitost právě stravování v sportu, tím, že vlastně už víte, že my se zaměřujeme na to olympijské vzpírání. Nám jako přijde, že všeobecně se lidi hodně zaměřují na trénink, co se týče jako fyzické nějaký aktivity a je to sice fajn, jako trénujeme každý den nebo obden, několikrát do týdne, ale tu stravu víceméně řešíme a musíme řešit každý den a celý den. Já vlastně díky sportu zjistila, co to znamená jíst pořádně. Do té doby jsem se stravovala málo a já jsem to upřímně řečeno nikdy řešit ani nemusela, protože já jsem jedla špatně, jedla jsem neustále fast foody, jako malá jsem si klidně dala k večeři brambůrky a bylo mi to jedno, ale já jsem se cítila furt unavená. Byla jsem strašně hubená, to byl ten důvod, proč jsem to nemusela řešit, že pak jsem začala cvičit a jak jsem začala cvičit a k tomu řešit to jídlo, tak já jsem se najednou cítila plná energie a byl to pro mě takovej wow moment, díky kterému se toho stravování držím doteď a rozhodně se toho vzdávat nebudu. Víceméně Kačí narazila na jeden takový rizikový faktor. Spoustu hubených lidí, kteří se právě stravují nezdravě, tak oni sice můžou být hubený, ale ten tuk, on se jim vlastně neukládá v podkoží, ale okolo orgánů, což je mnohem nebezpečnější, co se týče nějakého potom rizika třeba kardiovaskulárních onemocnění nebo případně za 10, 20, 30 let nějakého rizika infarktu myokardu a podobně, srdečních chorob hlavně.
to se týče samozřejmě i množství soli a nezdravých tuků, ale to už je pak o té skladbě jídelníčku. Přesně tak. Každá ta makroživina, kterou my jsme tady zmínili, tuky, bílkoviny, sacharidy, tak hlavně ty tuky a sacharidy musí být v nějaký správný, v uvozovkách správný formě, protože samozřejmě můžeme rozdělit tuky na zdravý, nezdravý, nebo živočišný a rostlinný a podobně, ale vždycky je to o té skladbě, právě o tom poměru. Není, si myslím, nic jako zakázaná potravina, vždycky je to o tom množství. A tady na to se mi vždycky líbí strašně myšlenka, že hodně lidí, když chce začít dietovat, tak u toho vydrží asi tak 10 dní bajvočko a potom přestávají, protože lidi se dají strašně vysoké cíle, zakážou si všechny jídla, které oni mají rádi, ale o tom to není. Mělo by to být o tom, že bychom do jídelníčku měli spíš zařazovat jídla, než vyřazovat ty, které máme rádi. A díky tomu, že zařadíme plnohodnotnou stravu, tak pak nebudeme mít tolik chutě ani právě na ty sladkosti a různý pokyny. Dobrátka. Teďka bychom víceméně chtěli probrat běžný případy nebo příklady lidí z našeho okolí nebo vlastně z naší praxe. Dost často se děje i to, když člověk třeba necvičí nebo neřeší tolik tu fyzickou aktivitu, protože má třeba fyzicky náročnou práci, tak když chodíte nějakým způsobem systematicky trénovat, tak to jídlo jde ruku v ruce, prostě tak nějak podprahově vás to nutí to jako opravdu řešit. Ale když jakoby máte fyzicky náročnou práci, nechodíte ještě k tomu plus do fitka, tak mně se třeba teďka nedávno stala, nebo jsem slyšela takový příběh od člověka, který vlastně ráno vstane a už je ve skonu, což je vlastně první špatný nastavení toho, že celý den to tak jako bude špatně nastavit. A takhle žije většina. Přesně tak. Neustálý stres a schon nějakým způsobem, nedej bože, když ten člověk třeba nesnídá, potom se zapomene naobědvat, ten člověk už potom ani nevnímá to, jestli má nebo nemá hlad. Potom večer přijde domů a vlastně sní, co je jako po ruce, dá si k tomu 2-3 piva a myslí si, že udělal jako dobře. Víceméně my chceme jako poukázat na to, že třeba konkrétně v té stravě je hrozně důležitá pravidelnost, nastavit si třeba byť 2 nebo nejlépe 3 velký hlavní jídla a potom třeba nějaký menší zdravý svačinky. Právě na to konto jsem i říkala ten nezdravý životní styl, který přichází ruku v ruce v tom. Když člověk vlastně neustále žije v tom stresu a bez chonu a nemá to jako prioritu, tak potom se zase projídá k tomu, že má víc té tukové tkáně, je nespokojený a přesně má problémy jak s náladovostí, s pavostí, malou mírou únavy a podobně. Potom už je to jako ruku v ruce, se spoustou věcí se to jako pojí a ty lidi vlastně neví, co dělají špatně, protože vlastně řeknou, no ale teď já nesnídám. No ale vlastně to jídlo, jak je dlouhodobě naučený na ten kalorický deficit a vy ho pak jako nabombíte tím jedním velkým nezdravým jídlem, tak vy si jako myslíte, že jste toho snědli vlastně jako málo, ale na druhou stranu to jedno jídlo může mít zastoupení jako 2,5 tisíce nebo 3 tisíce kilokalorií, což je prostě mnohonásobně překročená třeba nějaká denní doporučená dávka nebo ta kvantita toho jídla, co byste jako měli sníst za ten celý den a často ty lidi vlastně sní v tom jednom jídlu. Takže já se třeba setkávám s tím, že i když spolupracuju třeba se sportujícíma lidma, tak oni to vlastně řeší pondělí až pátek, protože tam mají ten režim. A o víkendu už v pátek večer to začne, že jdou někam ven, jdou si sednout někam s kámošema na drink a podobně a vlastně jakoby si nepočítají, sobota nedělá. No jo, jenže vlastně ten náš mozek nebo ten náš organismus jako neví, že je sobota a nedělá a rozhodně neodpočívá. Takže vy, když vlastně držíte nějaký kalorický deficit pondělí až pátek, ale potom to tam pošlete v sobotu a neděli, tak prostě ten týdenní nějaký průměr je daleko vyšší, než který byste měli mít třeba správně nastavený. Takže to je, co se teď týče třeba mojí praxe a mých zkušeností, hlavně teda s lidma, se kterými jsem dlouhodobě spolupracovala. A vy, když vlastně, nebo já, když jsem jim nějakým způsobem upravila tu kvantitu, protože většinou všichni víme, co máme jíst, co je zdravý a co je nezdravý. Vy víte, že máte radši si vzít uvařený brambory než jako chipsy. Tam je to o té kvantitě. Takže když jsme vlastně upravili to množství, který ale museli samozřejmě dodržovat pondělí
až neděle, nejenom pátek, tak se vlastně srovnala celková ta tělesná hmotnost, najednou hubly ty obvody okolo hlavně teda pasu a boků šly hodně rapidně dolů a přesně jak třeba Kačí zmiňovala, ustoupily chutě a zvýšila se i ta celková energetičnost toho člověka. Byli daleko spokojenější a vlastně se cítili už po ránu vyspale a vlastně hodně v pohodě. A tohle se týče třeba těch sportujících lidí a já mám teď taky příklad z praxe, kdy člověk, který nesportuje, tak si myslí, že jeho tělo tolik energie vlastně nepotřebuje a funguje kalorickým příjmem vesměs na jeho bazálním metabolismu, a což je bajkočko nějakých 14 kalorií. 2000 kilokalorií pro kluky, velmi obecně. Velmi obecně, každý je individuální a to je prostě strašně málo a to tělo na to dřív nebo později dojede. Bazální metabolismus je vesměs to, co naše tělo potřebuje pro základní životní funkce, takže práce orgánů, co se týče našeho přemýšlení, práce střev, trávicího traktu, jako je spalování, trávení. Víceméně je to prostě potřebná energie pro to, aby byste ten den jako přežili. Kdybyste leželi a vlastně jenom dechali a nevyvíjeli jste žádnou jako mentálně ani fyzicky náročnou práci, tak to je ta minimálně nutná energie, kterou vaše tělo spotřebuje jenom proto, aby žilo. Takže jenom si jako zkuste občas i uvědomit to, že pokud vy po tom těle něco chcete, tak vy mu musíte dát ale prostě zpátky. Tak co se týče té výživy ve sportu, konkrétně v tom našem teda v olympijském vzpírání, tak my musíme hlavně i řešit z toho důvodu, že schazujeme na různé váhové kategorie a během přípravného období tak většinou máme ty 2-3 kg přes, někdy 4 a potom záleží, jakou tu hmotnost máme přes, abychom si vypočítali, kdy už musíme začít schazovat právě do toho konkrétního závodu. Na vzpěračských závodech se vážíme 2 hodiny před startem, takže to není úplně tak v uvozovkách jednoduchý jako u fighterů, který se váží den předem a večer to všechno můžou dojíst a to tělo další den už má mnohem víc energie. My, jak se vážíme tu chvilku předtím, tak se to fakt musí nakalkulovat, abychom to tělo pokud možno okradli o co nejméně makroživin i mikroživin a neobralo nás to tolik o sílu. Ono vlastně, Kači zmínila sice schazování, ale samozřejmě jsou u nás ve vzpírání a v těch váhových kategoriích i tací, kteří musí jako nabrat do vyšších váhových kategorií, což je občas jako náročnější. Obecně se jako ví a říká se, že schudnout nebo zhubnout je prostě jednodušší než nabrat. Sama to jako na sobě pociťuju, víceméně, když s tím člověk už nějakým způsobem dobře pracuje, tak se hubne velmi dobře. Nemusíte mít hlad, teďka jsem zrovna v hubnoucí fázi a můžu jako velmi potvrdit, že výkonnostně dolů jako nejde. Samozřejmě je to přesně o té kalkulaci, o procentuálním zastoupení těch jednotlivých makroživin, o načasování těch jednotlivých hlavních chodů a podobně, ale já se cítím velmi dobře. Naopak, když musíte nabrat, tak vy musíte jako mnohonásobně zvýšit ten svůj energetický příjem, což ono jako není příjemný jít třeba na trénink s pocitem jako plnosti, sytosti, jste jako pomalý. Vlastně potom kolikrát jako musíte svačinkovat i během tréninku, zase do sebe musíte futrovat 2-3 hlavní jídla jako za sebou a není to nic příjemného. Takže jsme právě chtěli poukázat i na tu šedivou stránku téhle věci, nebo jak jsme to vlastně pojmenovali, ale přesně jak Kači říkala, veškerý tyhle schazovací nebo nabírací věci a funkce okolo toho vzpírání musí být dobře rozhodně nakalkulovaný. Měl by to dělat člověk, který tomu opravdu rozumí a hlavně, aby na to nebyl vlastně ten atlet sám, protože tomu úplně nerozumí. Co bych k tomu ještě dodala, tak je strašně důležité poslouchat svoje tělo a znát svoje tělo. Co funguje jednomu atletovi, nemusí fungovat tomu druhému a je to taky strašná věda kolikrát.
Potom se tam taky už někdy zahajuje manipulace s vodou, což právě je ta poslední možnost, kterou volíme, protože to nás obere o ten největší kus síly, kterou právě potřebujeme k tomu závodu. Je to tak, no. Přesně vždycky, když se manipuluje vlastně se snižováním té tělesné hmotnosti, tak co nejvíce to snažíme udělat na jídle, což plácnu třeba zrovna z mýho konkrétního příkladu. Minulý rok, když jsem vlastně hubla do 64 poprvé v životě, tak jsem měla měsíc na to, abych schudla 4 kila, což jsem si nějakým způsobem nakalkulovala, ale i tak mě neminulo nějaké odvodňování, což vlastně proběhlo všechno v pohodě. Moje tělo na to nereagovalo nějak negativně, ale přesně jak Kači říkala, tak to u každého může fungovat nějakým způsobem jinak a někdo na to může opravdu dojet tím, že nezvedne ani základní pokus, nebo bude opravdu jako se cítit slabý, unavený, nebude dokázat jako, nebude mu to jako dobře přemýšlet, nebude schopný vlastně cítit svoje tělo v tom prostoru, na to ještě jako vlastně manipulovat s nějakou externí zátěží. Takže to je vlastně stinná stránka těch hmotnostních kategorií. Tak a tak či tak to určitě není zdravý, takže pokud nemusíte přibírat ani hubnout, tak to nedělejte, protože si rozházíte akorát celkovou tělesnou homeostázu, což znamená celistvost našeho organismu. Já osobně jsem si třeba tím schazováním několikrát za sebou rozhodila hormonální systém a trvá docela dlouho, než se to všechno dá dokupy a už taky ke svému tělu rozhodně přistupuju jiným způsobem. Už ho nehodlám trestat, ale naopak vím, že to jídlo je pro mě palivo a je to potřeba. Tohle video bychom uzavřeli asi tím, že jsme vám sdělili informace hodně všeobecný a co se týče našich nápadů na další videa, tak bychom to chtěli rozpitvat víc do hloubky, ať už se to týče stravování v běžném životě pracovním, tak už přímo stravování při tom sportu a další různý témata, které by vás zajímaly. Rozhodně nám můžete dát vědět nějakou zpětnou vazbu skrz to, jak se nám to líbilo a určitě i skrz to, co by vás zajímalo. Tak jo, za nás moc děkujeme. Z každého rožku trošku to bylo dneska, ale myslím si, že jsme vám pár důležitých a fajn klíčových informací předali a budeme se na vás těšit zase příště. Tak, na cvičenou!